Tak tohle je populární rodinka divočáků v novohradských lesích. Bachyně Pepina, Kňour Bob a jejich sedm selat. Vidět je zblízka je skutečně zážitek a turisté to samozřejmě vědí a neváhají se k výběhu vypravit pěšky na kole nebo třeba na kolečkových bruslích. Určitě to je výborný pro rodiny s dětma, to je perfektní věc a člověk nemusí nikdy daleko nějak cestovat nebo takhle, máme to hned za humny, takže super věc. Líbí se ti to, tahle ta věc, kterou tady městské lesy připravili? Jo. A viděla jsi někdy zblízka divoké prase? Ne. Společnost Městské lesy Hradec Králové chystá ale další překvapení. Hned v sousedství divočáků je už téměř dokončen další oplocený výběh, kde už na podzim budou k vidění daňci. Konec září-říjen máme objednaný zhruba pět kusů, dva daňky a tři daněly a ty by se zde měly objevit jako první. Cílově zde bude zhruba 15 kusů dančí zvěře. Na rozdíl od sousedních divočáků však nebude možné daňky krmit. Tato zvěř je totiž citlivější na kvalitu krmiva a lesníci ji chtějí ochránit před případnými zdravotními problémy. U té danší zvěře, když bude plesnivý chleba a nebo nějaké zbytky potravy, které nebudou zrovna vhodné, tak můžou mít zdravotní problémy. Ten divočák tento spotřebuje a nevadí to. Spíš nám vadí, že občas ulítne nějaký igelitový pitlík, taška a ty lidé nejdou, ti lidé a neseberou ho, takže po nich uklízíme spíš takovýto. to Pořádek. Zatímco divočáci pepina s bobem a silátky mají k dispozici lesní pozemek zhruba půl hektarový, výběh pro daňky má rozlohu přibližně 1,5 hektaru.